pokud jste nikdy stejně jako já nebyli na letní filmové škole v Uherském Hradišti, tak jsem se pro vás rozhodla udělat takovou malou ochutnávku, jak to tady vypadá. Jsem tady 5 minut a vůbec nechápu, že jsem tady nikdy nebyla, protože to má takovou skvělou... Je, teď mi na foťák sednul motýl, vy to nevidíte, nevadí. Má to takovou festiákovou atmosféru, přitom je to takový klidný, mírumilovný, takový přátelský. Takže já si jdu koupit ledový kafe, vyřídit akreditaci a zase se akreditaci, už s tím mám trošku problémy znovu, a zase se ozvu, jak to tady vypadá. I toned it down. This is much worse in real life. I mean, really, really. They are gangsters. You know, you go to Cairo, you see it. You don't have to. They don't hide it. They take money in front of you. Vedro. Je to druhý den a já už jsem promeškala svůj první film, Gitmo, 11.30, od režiséra Talika Saleha, jestli to čtu dobře, který natočil i včerejší film Případ Neil Hilton. A po filmu byla diskuze s režisérem a mě to vždycky přidá úplně 50% tomu filmu. No a tak jsem jenom chtěla říct, že Případ Neil Hilton vřele doporučuju. Krásně, jemně, citlivě natočený film o vlastně nespravedlnosti na světě. A já už mířím na diskuzi s Janem Svěrákem, na kterou se strašně těším. No, taky takhle se řeší ubytování. Jenom jsem vám chtěla říct, že mi přijde hrozně vtipný dotaz, co tady děláš? No... Já jsem totiž control freak, jestli nevíte, co to znamená, to znamená člověk, který musí mít všechno pod kontrolou. Táta koupil kameru 8, když mi bylo 12 a já jsem na ní začal točit filmy, ale vždycky jsem tam vystupoval, co chcete? Jsem tě nepoznal, Ivo, hned. Protože ta kamera byla naší rodiny, tak já ji nemohl dát z ruky, tak jsem byl kameraman. A režiséra dělal Martin Dostál, který později se mnou napsal film Jízda a natočil dokument Tatínek. A taky jsem vařil kafe. Ráno já jsem si umlel 8 pytlíků kávy, stálo mě to tehdy 80 korun a prodal jsem je za 700 korun. A jenom horkou vodu jsem do toho dal. Takže jsem třeba Dládě Patrasový, která tehdy byla krásná. Promiňte, mě přišla v 10 ráno a koupila si lahváček. Samozřejmě jsem se chodil dívat taky na natáčení. Mě hrozně třeba těšilo dělat razítko na známky, když jsem někomu psal falešný dopis, jako že mu píše ministerstvo financí třeba. Jsem vyděsil té svitáčka, že jsem mu poslal dopis, že se musí vystěhovat z bytu. Dobře, jsem měl obálku s tím modrým pruhem a tak to je hřích to nevyužít, že jo? Ten scénář mi přišel docela OK a bavila mě na tom ta úvodní scéna, kdy ty chlapečci si hrajou na válku a jedou v tom obrněném transportéru a střílí se tam. To mě bavilo, to jsem si říkal, tak kvůli tomu já to natočím, to bude hezký. Mě bylo 24, já jsem si byl jistý, že to prostě nějak dopadne, když tam mám dobrýho kameramana, budou tam herci, to se nějak udělá. Pouštějte mladý lidi dělat věci, oni se nebojí. Já mám scenáristu, který vám dodá upřímný, autentický, lidský příběh, který baví mě a je jistota, že bude bavit i vás. Se přijdete podívat na film Zdeňka Svěráka, neříkejte, že ne. 500 000 by mohlo. Tak po dvou filmech trochu voraz a jak jsem si myslela, že tady na každém kroku potkám nějakého kamaráda, jako třeba ve Varech, tak tomu úplně tak není. Ale vlastně si to hrozně užívám, takhle sama se sebou. Takže vám chci doporučit, pokud na nějaký výlet neseženete parťáka, určitě jeďte sami, je to fajn. Na kočici piják, divák jako divák, filmovská rada zní, první a poslední, když nevíš, co s tím, tak vraž tam.
chyba. Letošní filmovka byla úžasná. My to máme rozdělené. Radanka je cituplná, já jsem krátká a cynická. My máme publikum, které má nejenom fyzickou výdrž, ale i duševní kapacitu, a že přesto, že to počasí bylo takové, jaké bylo, četla jsem na Facebooku, že to už není vedro, ale demoverze krematoria. Za co, že to bylo? No, neví, hele. Mě by asi pomohlo, kdyby jste byli spokojení s tím filmem, kdyby se vám líbilo. Jenom jsem vám chtěla ukázat, kde jsem byla v Hradišti ubytovaná, protože se mi ve Varech stává, že se mě tam lidi ptají, kde bydlím. A dělají to z toho důvodu, aby si mohli zařadit, jak moc si mě organizátoři Karlových Varů cení a podle toho mi dali patřičný ubytování, anebo jak moc já sama jsem úspěšná a jaký ubytování jsem si tam tudíž mohla dovolit. Takže já jsem bydlela tady u kamarádky svojí agentky, protože o ubytování a oblečení tady vůbec nejde. Zdendo Ivčo? No. Rádi, že mě vezete. Strašně moc. A ty Zdendo? Když se ti novináři ptají, tak většinou ty otázky pošlou dopředu. Já to vypnu a zeptám se tě za chvilku. Jsi rád, že mě vezeš? No, jsem rád, že tě vezu. A Zdendo, a máš mě rád? Mám tě rád, dneska mám tě rád. A vždycky mě budeš mít rád? No možná občas tě budu mít rád míň o něco. No máme svatební kalačky! Už věříš, že tě máme rádi? Já, mě máte rádi!